Já musím na začátku říct, že jsem zklamán tím přístupem exekutorské komory z hlediska jejich komunikace vůči nám, protože všech těch jednání, která se týkala milostivého léta, ale i dalších opatření, která měla řešit to kultivace prostředí exekucí, tak byla exekutorská komora přizvána, dávala tam vždycky ty svoje informace a ten svůj úhel pohledu. Oni o tom, že má být dneska tiskovka, tak a o tom, jak tím způsobem vlastně dávali dohromady ta čísla, tak nám žádnou informaci neposkytli. Já jsem teďka narychlo utekl z hospodářského výboru, kde nám pan ministr průmyslu prezentuje docela důležitá opatření týkající se energetické krize, z růstu cen pohonných hmot a podobně. Takže to je jako první poznámka, kterou zde musím zmínit, že takhle by to za mě být nemělo, a pak až se bude někde exekutorská komora jakoby divit, že není sama přizvána, tak bych jí rád tenhle ten způsob komunikace o tak závažné věci, jako je to milostivé léto, které opravdu, jak tady řekl můj kolega, v té společnosti zarezonovalo, tak jim to rád připomenu. Teďka pokud jde o ta čísla, já jsem si narychlo jsem si nechal stáhnout čísla z Prahy, která potvrzuje to, co tady řekl Marek Výborný, že jenom v Praze a jenom třeba v dopravním podniku bylo k 28.2. zastaveno nebo zaplaceno téměř 11 000 exekucí. To znamená, že ten počet je výrazně, když to sečteme, a to jenom za jeden dopravní podnik, jenom v Praze. Když to všechno dohromady sečteme, tak opravdu nevím, jak došli kolegové z exekutorské komory k tomu číslu 42 000 exekucí. Opravdu by mě to zajímalo, kde oni čerpali. Ale co ještě zajímavější je, jak se to vyvíjelo v čase. K 10.1. to u dopravního podniku bylo 1976 takhle zastavených exekucí. Když jsme měli zastupitelstvo, a já jsem tam prezentoval jako každé zastupitelstvo aktuální údaj, tak to bylo, co si vzpomínám, někde kolem 6 tisíc. To bylo 3 dny před koncem, nebo vlastně to zastupitelstvo bylo v den, kdy to končilo, to milostivé léto. A o měsíc později, 28.2., to znamená měsíc po skončení milostivého léta, je to najednou 11 tisíc, má téměř dvojnásobek toho, co já jsem tam prezentoval poslední den, kdy běželo milostivé léto. Jinými slovy, tady vidíte ten obrovský doběh a setrvačnost, kterou to má a kterou to má z důvodu zpracování těch údajů ze strany exekutorů. To není, tam není vina na straně těch povinných, těch dlužníků. Takže je otázka, že když to půjde tímhle tempem, možná se to zpomalí, tak to nebude 11 tisíc, ale to číslo bude jenom u dopravního podniku hlavně města Prahy ještě vyšší. Já bych na tomhle tom příkladu krásně chtěl prezentovat ten kontrast, kterého jsme tady teda byli svědky. Protože v momentě, kdy my jsme si už v průběhu, a to je doložitelné ve veřejném prostoru, když jsme si my dva v průběhu milostivého léta stěžovali, že exekutoři reagují dlouho, že jim to trvá dlouho, já se pak tomu ještě dostanu, tak na odpovědi bylo, že tam je obrovský přetlak ze strany dlužníků a my to přece musíme chápat. A najednou dneska oni prezentují, že to se vlastně tady vyřešilo 3% případů. Tak buď platí, že tam byl přetlak a proto jim to trvalo tak dlouho, a nebo tam přetlak nebyl a uměle to oni zdržovali a ten zájem takový nebyl, jak dneska oni prezentují.